Já dávám 21. 21 zlatých. Takže od nás dostanete zpátky rovných 63. 63? 21 vašich a navrch 42 našich. Jinými slovy, dáš jeden, vrátíme 3. Oh. Já nesu 18. Rozumíte tomu, babi? Nerozumím, ale hlavně, že peněz bude víc. Přesně tak. Další, prosím. Počkat. Já jako obchodník mám rád jasné počty. Má rád ti dál, a když nemáš, dokdy přineseš. Aha, pan chytrý promluvil. My dáváme, vyberete, ale neříkáte, dokdy nám vložíte ten trojnásobek na dlaň. Do týdne, do roka. A jak vlastně chcete docílit toho, aby z jednoho zlaťáku byly tři, kouzlem snad? Podívejme na řezníka, jak se nám tu rozpovídal. Ty mi radši řekni, Čvančaro, proč nepřišel můj bratr? Což pak neví, že právě chudým chci touhle svojí dobročinností přilepšit. Proč by chodil? Lukáš nemá, co by do té první kádě hodil. Ale prozraditeli, jak chcete toho trojnásobku docílit, vhodím do té první kádě peníze i za vašeho bratra. Protože ten by si zbohatnutí opravdu zasloužil. Rozhlédni se! Jak pak myslíš, že jsem tohoto bohatství docílil? No jak? Měl jste štěstí. Žádné štěstí! Důvtip mám. Nápady, jak zbohatnout, dobře koupím, ještě lépe prodám. A o zisk se s vámi velkoryse podělím. Pokud chcete přijít i o to málo, co máte, klidně mu do té jeho kádě házejte své peníze dál. Varuju tě, Čvančaro, neprovokuj! Jedině takovýhle chudák může ožebračit chudák. A ven! Buď se! Půjdu sám. Takovýhle hlupák, co si libuje v chudobě, je nejlepší přítel mého pana bratra. Ha. No je tu snad ještě někdo, kdo nechce zbohatnout? Ne. Tak se prosím řaďte do fronty. Kde další, prosím? Mlynář Douděra, prosím. Mlynář Douděra, prosím. Tak. Odepni, Lukáš je pihle. Pro boha, pane Josef, co to nesete? Nedomluvili jsme se snad na vepřových hodech? Jitrničky, jelítka, prejt. Ale z vepřových hodů asi sejde. Hosti nejsou. Pivo došlo. A čaj mi tu kytrnicím asi nikdo pít nebude. Ne, odneste si to. Tady není kdo by to snět. Jestli pak na nás zase nepadla toulavá nálada. Já ti něco řeknu, Lukáši. Já jsem své štěstí snad všude hledal, jenom těch bod, co jsem prošel. A nakonec jste své štěstí našel tam, odkud jste vyšel. To znám. No, protože jsem tenkrát svoji Toničku přehlížel a myslel jsem si hloupě, že někde ve světě najdu nějakou ještě krásnější a ještě hodnější. Dobrá, dejme tomu, že i já bych v téhle zapadlé lhotě našel děvče, se kterým by pro mě bylo štěstím žít. Ale co pak by nás uživila tahle hospoda, ze které už i myši hlady utekly? Daří se jiným hospodám, nevím, proč by se nemělo dařit téhle. Nakup sudy piva, hody prostě budou! A kde bych na ty sudy asi vzal? Já... Vím, že vám to může připadat k smíchu, pane Josef, ale já mám opravdu někdy pocit, že se v téhle hospodě proti mně všechno spiklo. Proč bych tady měl zůstat? Každý má někde své štěstí, ale kdo nehledá, nenajde. Odejdu hned ráno. Jinak to nejde. Slíbil jsem kdysi tvým rodičům, že podpořím jenom ta tvá rozhodnutí, která tě mohou dovést do království šťastných. Tak běž. Ale budeš mi tady chybět, Lukajdo. Co můj bratr? Slyšel jsem, že jste se prý dneska na zámku nerozešli dvakrát přátelsky.
Jáchym? S Jáchymem bych se nikdy takhle neobjal. Tak, to máš na cestu. Tak za jinou bys chtěl odejít? Ten řezník měl pravdu, Lukáši. Proč trmácet se za štěstím, když to své máš tady? Na dosah. Cože? Má láska k tobě, to je tvoje štěstí. Tvá láska ke mně? Nenechávej mě tu samotnou, Lukáši. Neopouštěj mě. Neopouštět? Ale koho? Kdo jsi? Patříme k sobě. A tak to bude na věky. S Bohem, má lásko. S Bohem. Lásko. Tohle. To jsem blázen. Neuvěřitelné, neuvěřitelné, to je prostě neuvěřitelné. Ale co pak, pane správče? Přišel váš bratr. Cože? Můj bratr? Pardon, máme přestat hrát? Ne. Jen hrajte. Ať bratřiček vidí, jak by si mohl žít, kdyby nebyl líný. Dveře. Bratře, ani nevíš, jak rád tě vidím. Jistě mi přicházíš říct, že už se ti daří lépe. Že tvá hospůdka je stále plná lidí. Že budeš přikupovat další. Že možná koupíš i pivovar. Abys nemusel čepovat pivo cizí. Že, má drahá? Tak jen se pochlup, švagříčku. Nás úspěchy druhých opravdově těší. Tak to se obávám, že vás asi moc nepotěší. Už ani nepamatuji, kdy byla má hospůdka plná lidí. A proč pak se ti nedaří, nevíš? Protože lenoch si a neschopa. Jen děkuji osudu, že tě v těchto hadrech nevidí rodiče. Kdyby žili a viděli, v jaké chudobě si libuješ, přivedl bys tě tím do hrobu. Tak mluv, proč jsi přišel, ale rychle za chvíli odjíždím na lov. Rád bych si od tebe půjčil 2 sudy piva. Jako správce jmění si dovolují upozornit, že doba je zlá, neúroda, lidé nechtějí platit. Chystám vepřové hody a jakmile pivo vytočím, hned v tvém pivovaru zaplatím. Půjčovat v rodině? Nikdy! To mi spíš nejposlednější žebrák peníze vrátí, než rodinný příslušník. Správně. Vydělej si, měj nápady, riskuj, obchoduj, jako já. Co je na stole? Můžeš dojíst, abys neřekl, že svého bratra ani nepohostím. Hudba končit. Odchod. Omlouvám se, milí rodičové. Ale kdybyste schopnosti mezi bratra a mě rovným dílem rozdělili, nestál bych teď před vámi jak nejchudší z chudých. Rodičům nic nevyčítej. Ti svou lásku mezi vás dva spravedlivě dělili. Kdo jsi? Jsem Jáchymovo štěstí. Dbám, aby se tvému bratrovi ve všem dařilo. Jáchymovo štěstí? Od narození chráním každý jeho krok. A to každý máme někde své štěstí? Každý. Každý. Až na mě, co? Mám se podívat, kde je tvoje štěstí.
Ano. Nikdy žádné okno. Asi nějaké podzemí. A co v podzemí je, těžko se hledá. Ale kde to jen může být? Ti, co nad tím místem kdysi žili, byli velmi šťastní. V tom domě lásce, kým si přáno není. Po celý život je ti ale štěstí na blízku. Rádo pomohlo by ti, jenže... Jenže co? Jenže co? Jenže k tobě nemůže. Ale kde to je, to podzemí? Pardon, já se jen přišel zeptat, když jste ten jeho bratr, jestli k tomu jídlu máme taky hrát. Kde je moje štěstí, slyšíte? Kde je moje štěstí? Kde je moje štěstí? Takovou neznám. Když nepůjčil bratr, půjčím já. A tenhle pecem s uzeným ti posílá moje Tonička, abys nám tu prý neumřel hlady. To by v tom byl čert. Aby nahody nepřišlo děvče, které by ti padlo do oka. Co vám řeknu, pane Josef? Už teď vím o děvčeti, které mě miluje. Tak proto si nešel do světa. A co? Znám ji, jak vypadá. To nevím. Ty jsi ještě neviděl? Jenom slyšel. Cože? No ale říkala, že mě strašně miluje, že prý k sobě patříme. A ten její hlas, líbeznější jste nikdy neslyšel. Mluvila k tobě a ty jsi neviděl? Přesně tak. Poslyš, chlapče, a často k tobě mluví, často slyšíš dívčí hlas? Zatím jen jednou. Ukážu vám ji, chcete? Říkal si přece, že mluví, ale vidět není. Takhle ji vidím já. Je hezčí než bratrovo štěstí. Než co? Víte, pane Josef, proč se bratrovi pořád tak daří? To protože ho ochraňuje štěstí. Mimochodem, moc hezká slečna to je. A s tou jsi taky mluvil? Ale jenom krátce. Byla celá průhledná a plula ve vzduchu. Synku, synku, ta samota ti vážně nesvědčí. No nic, posilni se, naber sil a kdybys zase slyšel nějaký ten dívčí hlas, víš, kdy mě máš hledat. Jinak jsem moc rád, že se dál budeme vídat. Kým si přáno není.
A s pravdou ven. Kdo jste a co pohledáváte v mé hospodě? A proč strouhala jste křen? Důdzi, když není hostice, dá se použít i křen, to nevíš. I k pěti jitrnicím, co? Nezlob se na mě, Lukáši, ale já jsem je musela sníst, jinak by tu voněli dál. Lukáši, mě znáte? No jak by ne? Od malá ti přece věrně sloužím. Nad každým tvým krokem pozorně bdím. Snad nechcete říct, že vy jste moje štěstí. Štěstí? Cej. S touhle slečinkou přeletavou mě nespoluj. A pamatuj, není věrnější dámy, než jsem já. Aha, a kdo tedy jste? Ty nevíš. Dovol tedy, abych se představila. Bída, jméno mé. Bída. Tvá bída. Jsi rád, že mě poznáváš, viď? Po staletí jsem nikomu věrněji nesloužila než tobě. Jsi tak jediný, kterého nikdy neopustím. A víš proč? Ne. Protože tě mám ráda. Jak dojemné. Je, tak já bych si šla dostrouhat ten křen, jo? Ale jistě, prosím. Jo, to ráda slyším. Teda jestli tomu dobře rozumím. Vy už tady se mnou žijete dlouho, co? No jo, líbil se mi hned jak ses narodil. Cože? Koukla jsem na tebe a řekla jsem si, tomu tvé srdce dám. No a vidíš, co všechno jsem pro tebe udělala? No podívej, kde nic tu nic, nikde nic, ani stopa po bohatství, které už tolika lidem rozum popletlo a na štěstí přivedlo. No, tedy nerada se chlubím, ale v téhle chaloupce jsem víc než úspěšná. Jak mé ti totiž hrozilo bohatství, hned jsem zasáhla. Počkej, ale s touhle nedovolím, aby si se seznámil. Je totiž odporně bohatá. Cože? No jo. Ale tuhle dívku jsem si nakreslil jen tak, podle představy. Snad mi nechcete říct, že ona opravdu někde žije. No žije. Žije. A bohatstvím se přímo dusí, chuděra. Dcera hraběte Otto von Pintofa, to je Klaudie. No ale to pro mě není žádná sukyně. Když si tě totiž udržím v chudobě, tak tahle bohatá po tobě ani pohledem nezavadí. Jo, totiž mám tyhle ty slečinky, víš? Ach jo, a já myslel, že mi rodiče nenadělili schopnosti. Můj ty bože, proč já radši neodešel do světa? Protože bys mě tu nechal samotnou. Proč trmácet se za štěstím, když to své máš tady, na dosah? Vy? Patříme k sobě, Lukáši, a tak to bude na věky. A i kdyby si s tím nesouhlasil, bude to tak, s tím se smys. Nemáš hlad, co? Neochutnáš, co? Lásce tam kýmsi přáno není.
Co si to tam mumláš? Co? Ale zrovna si říkám, kde vy tady vlastně bydlíte. Ty nevíš? Tamhle, na té skříni, v lahvičce, už spoustu let. V té malinké? Aha. Vy? Taková osobnost? No jo. Co pak vám v ní není těsno? Já se ale dovedu zeštíhlet. Počkejte. Co kdybych vám dal tuhle? Já. V té byste se mohla i natáhnout. No, to by se mi líbilo. Vyzkoušíme ji hned? Hned. Teď budeš koukat, jak se tě zbavím. A teď mě dobře poslouchej. I kdybys mě 100 metrů pod zem zakopal, stejně přežiju. Nepotřebuju ani světlo, ani vzduch. Dokážu žít i z ničeho. Tak. Tady si budeš moct promluvit s těmi, které si do hrobu přivedla. A mě snad konečně štěstí k lásce pomůže. Ty si snad myslíš, že své štěstí najdeš? O to už se ty nestarej. Hned jak ses narodil, uvěznila, jsem tvé štěstí tam, kde ani okno není. Ty své štěstí nikdy nenajdeš, i když si po něm denně šlapeš. Ale najdu. Už teď totiž tuším, kde hledat. Nesím to na mě. Varuju tě. Zbavíš-li se mě, začne se ti dařit. Spohem ty, odporná bído. Nesím to na mě. Nech to. Denně si po svém štěstí šlapeš. Denně. Ty šlapeš po štěstí. Denně si po svém štěstí šlapeš. Po celý život je ti ale štěstí na blízku. Uvěznila jsem tvé štěstí, tam mě ani okno není. Rádo pomohlo by ti, jenže k tobě nemůže. Ty své štěstí nikdy nenajdeš, i když si po něm denně šlapeš. Lukáši. Chceš-li najít své štěstí, odsuň tu skříň. No neboj se, odsuň. Tím kruhem. Thank you.
Přistup blíž. Zdravím tě, Lukáš. Konečně si vyhnal z domu tu, která ničila tvůj život. Pokud si budeš mé přízně vážit, budu to já, kdo ti od téhle chvíle bude pomáhat. A kdo jste? Tvé štěstí přece. Tenhle poklad ti může splnit nejedno přání, ale šťastný budeš jedině tehdy, když budeš pomáhat potřebu. Nezapomeneš? Ne, ale proč jste o sobě nedalo vědět už dřív? Pokud bída královala tvému domu, nemohla jsem ti o pokladu říct. Ale proč? Tolik zlata by přece bídu z domu vyhnalo, ne? Kdyby se bída o pokladu dověděla, tvrdě by se postarala, aby o své království nepřišla. Každý přece ví, jak krutá umí bída být. Trpělivě jsem pro tebe poklad před bídou chránila. A teď doufám, že ti konečně přinese zasloužené štěstí. S Bohem, Lukáši. Pokud budeš dobrým člověkem jako doposud, už tě nikdy neopustím. No koukám, že bych spíše mrtvého probudil, než vás. Nocleh pro nás dva. A rádi bychom něco k snědku. No, co koukáte? Co pak mě nepoznáváte? Ne. Jsem hrabě Otto von Pintoff s dcerou Claudií. Chci spát, otče, a to hned. Jsem z té cesty celá unavená. Máme tu snad přespat ve stoje? Ne. Ne, že to bude určitě lepší. Jedeme až do Karpat a najednou tohle. Bouřka, blesky, hromobití. Já bych jel dál, ale ona... No, co? No tohle? Pomůž se o mě, chorobá. No, tak to vidíte, no. Tak, pane hrabě, prosím, račte. Jsem náhle tak zesládlá, otče. No, tak se rychle posaď. No, přes noc musíš nabrat sil. Co pak tě takhle jak trosku můžu panu hraběti představit? Co pak by si chtěl takovou bleduli vzít? Cože vzít? No, potom vám nic není, mládenče. Vy radši koukejte, ať je z tohohle stolu co jíst. No tak šup. Přepilky, lanýže, holoubátka, tachnu na medu, víno francouzské, rozumíte, mladé? Nejlépe loňský ročník. Pro mě nic. Kvůli té ochablosti bych ani sousto nepolkla. Těch soust polkneš, kolik určím já, a dosti řečí o tom. Tak, tenhle plášť, ať schne někde u kamen. A koukejte přinést to jídlo. Ale kde ho mám vzít? Co k snědku bylo, bída snědla a v komoře je leda chlad. Chlad si tam ponechte. Mně přineste, co jsem řekl. A nemáte-li to snad? Kouzlem si to třeba sežeňte. No? Tu pihu má. Lukáši, otevři! Vidím, že slyšíš. Rychle, chlapče! No, to je dost. Aha, pane Josef, co to zase nesete? A teď v noci. Říkala mi Todička, že to doma nechce. Že prý bych to jistě do rána snědl.
a já si povídám, no tak co? Aspoň to vezmeš Lukášovi, bude mít hostům co nabízet. Křepelky, laníže, holoubátka, jedna kachna na medu a dále víno, francouzské, ale pozor, mladé, loňský ročník. Snad začnu věřit na zázraky. Měli k nám přijet příbuzní zpívat v kostele, ale jako s uděláním všichni nastydli a zůstali doma. Proč ty nespíš? Mám hosty. Hrabě Otto von Pintoff je tu. A s dcerou. Hrabě Pintoff s dcerou u tebe. A víte, pane Josef, s jakou dcerou? Ne. S touhle. S tou nakreslenou. Aha. Poslyš, chlapče. Opravdu jsi ji viděl? Takhle zblízka jsem se na ní díval. Na mou duši je to ona. I tu pihun měla na tváři. Dobrá, uklidni se. Jseš si jist, že je to děvče, které ti včera jako hlas tvrdilo, že tě miluje? Kdepak, to byla bída. Co? Žádné děvče, ale odporná stařena. Co jsem živ, tu se mnou bydlela. Co? Proto se mi tak špatně dařilo, chápete? No, jistě. A kde je ta stařenka teď? Zakopal jsem ji na hřbitově. Oh. Když ona není soucitná, já taky ne. Co jsi správně udělal? Bída patří do hrobu a já nejspíš do postele. No, tak pojď s Bohem a hodně štěstí, Lukáši, hodně štěstí. Štěstí, s tím jsem taky mluvil. S kým? No se štěstím. Ale s mým štěstím, ne s bratrovým. Vysvobodil jsem totiž svoje štěstí ze sklepa. A kdybyste viděli, jak já jsem teďkon bohatý. Koupím pivovar, ten protivínský, abych nemusel brát pivo od bratra. Synku, už aby si snašel nějaké to děvče, nebo mi tady z té samoty vážně zešli. Tě jako otec slámy svážu, aby si jednou provždy v hrobě zůstal. V hrobě? V jakém hrobě? Moc se omlouvám, slečno Klaudie, promiňte, ale v té tmě jsem si vás spletl s tou starou, tedy se zlodějem jsem si vás spletl. Cože? Ale já myslel, že vám nemoc v jídle brání. Pšt. Otec se nesmí dozvědět, že mi chutná, že jsem zdravá. Ze zoufalství hrála jsem tu nemoc. Já už nevěděla, jak mu mám zabránit, aby mě odvezl do Karpat. Kdybys věděl, jaké výmluvy jsem na něj zkoušela. Ale kde pak hrabě je bohatý, říkal, tak se vdávat budeš. A jak vás to napadlo, sehrát mu tu nemocnou zrovna tady, u mě? No, jak? Jednoduše. Míjeli jsme zrovna tvoji hospodu, když udeřil blesk. No a v tom mě to napadlo. Omdlela jsem jako úlekem. Pak jsem se celá roztřásla. Párkrát jsem obrátila oči v sloup a šup, už jsem tady. Takže vy se nechcete to vdávat? A proč bych se měla vdávat až do Karpat, když je spousta pěkných kluků tady, ne? No to... Jenom nevím, jak to ráno udělat s doktorem. S doktorem? On přijede nějaký doktor? Určitě nějakého sežene. Jak ho znám, nebude chtít vyjet, dokud mi lékař cestu nepovolí. Jenže když mě kterýkoliv lékař prohlédne, tak jedeme hned. A co když ne? Co když seženu lékaře, který vám kvůli zdraví cestu zakáže? To bys pro mě udělal?
Rád? Bože můj, my snad do těch Karpat nikdy nedojedeme. Tak, prosím, pane doktore, už jenom pár schodů a jsme tam. A kdy ulehla na lože? Skolilo jí to včera, ale myslím, že hned tak nevstane. Ale ty musíš vstát, dcerko. Víš přece, že ti Karpatský hrad chystá na uvítanou ples? Zas mě to bere, zas. No dále. Stále zdraví všem, přátelé. Tak, to je pan doktor Traumberg. Ze všech lékařů největší učenec. Dnes už léčí v podstatě jenom krále. Zcela náhodou jel dneska kolem, že? Ano. Mám tady někde příbuzné, taky řezníky. Řezníky? Je, co to povídám? Našemu oboru se totiž často říká řezničina, víme? Tak žádné zdržování, doktore, dcerka blouzní. Pojďme tedy rovnou k věci. Ano, tak já myslím, že nejdřív bychom mohli zkontrolovat plecko. Plecko? Ano. Pak bych to vzal přes kýtu kledinkám a nakonec bych zjistil, zda nezlobí nás jatýrka. Jo, a hrabě se tam mezi tím ožení. No jo, oko vyhasné, v rukách málo sil, tak to je jasné, pane hrabě, ta dcerka nesmí na krok z postele nejmín 14 dnů. Bože můj, ale jak to mám zařídit, aby ten hrabě movitý mou dceru spatřil a řekl, zda jí chce, či ne? Vím! Já vím, jak to zařídit, aby pan hrabě spatřil vaši dceru, aniž by odsud odjela. Cože, opravdu? Pojďte, pojďte. Tak, tady je. Zázrak, že? Na mou duši. Klaudie. Dcerko. Nerad, ale musím se s tebou rozloučit. Nezoufej však, tvůj nápadník si tě dobře prohlédne, přestože vůbec nevytáhneš paty z postele. To má tak pronikavý zrak, že se máš z Karpat dohlédne. Zatímco ty se budeš v klidu léčit, pan hrabě si bude, a jistě se zalíbením, prohlížet tvou podobu. I ta pina tam je, to je úžasné, že? Kdo to kreslil? Tenhle šikovný mládenec. A představ si, že tě takhle věrně vyobrazil ještě předtím, než tě prvně spatřil. No. Takže, dcerko, dej na rady lékaře, jenom lež a trpělivě čekej, až se vrátím s dobrou zprávou. Kufr. Pa. Má jediná. Pa. Dřív než mě poznal? Bože, tolik dnů tu bude sama. Já tady radši zůstanu. Ne, vyloučeno, pane hrabě, jen hezky. Jeďte však, já se vám o ní dobře postarám. To jste hodný, mládenče, to jste hodný. Už teď vám oběma dopředu zaplatím. No, to zas budete hodný vy. Ne, nic. Doktore, přeci nebudeme vydělávat na nemocných. Na nejakých? Ze zdravých nemáme nic? No, to máte pravdu. Odměním vás oba, až se vrátím. Děkuji, doktore. Já není zač. S Bohem, přátelé. S Bohem, pane hrabě. A mládenče, splňte mé dcerunce každé přání. Na mě se můžete spolehnout. To rád slyším. Tak já se tu kvůli tvým milostným pletkám za felčera převlíkám a ty mi nedopřeješ ani malou odměnu. Proč si ty peníze nevzal? Máš jich snad dost? Vždyť už jsem vám to jednou říkal, pane Josef, že mám sklep plný peněz. Cože? Podívejte. Tohle zlata, tam mám víc než uhlí. Ale jak je to možný? Pane Hostinský, ráda bych se vás na něco zeptala. Stavil byste se? Ale jistě, rád. Děkuji. No, jak je to možný? Jak? Jednoduše. Bídu v tomhle domě vystřídalo totiž konečně
opravdové štěstí. Koupil to! Ale co? Koupil to! Váš bratr, pane Jáchyme, vám ten protivínský pivovar vyfoukl před nosem. Cože? Můj bratr, že něco koupil? Prý peníze neslibuje, jak mi, prý doopravdy platí. Platí? A nechal si opravit hospodu a v té vaš nechal vyhlásit, že se u něho bude v sobotu čepovat zadarmo a že budou vepřové hody taky zdarma. Zdarma? Ešok, co? Počkat. A neokradl nás? Nikdo jiný už tu přece peníze nemá, když nám je všichni nasypali do kádí. Tak si myslím, že tentokrát to budu já, kdo bratřička vyhledá. Tak pánové, tři vrchovaně čepované a tady něco zdarma zakousnutí. No. To by člověk nevěřil, že co je zadarmo, jde tak dobře na orbit, co? Ale Lukášku, nikomu ani slovo o tom, co máš dole místo uhlí. Nejsem včerejší. Ještě další čtyři, Lukášku. A co preclíček smutný, pane, nedal byste si? Děkuju, děvenko, děkuju. Přátelé! Já myslím, že bychom se všichni, co jsme tady, měli s Lukášem poradit. Se mnou? Ale o čem? Ty přece moc dobře víš, že každý z nás dal tvému bratrovi do kádě peníze. Slíbil, že nám vrátí trojnásobek. A kde to je? Dostal snad někdo z vás zpátky aspoň to, co dal? Ale co já s tím? Jeho bratr, domluv mu, ať vrátí aspoň to, co od nás vzal. Vím, že kvůli bratrovi mnozí trpíte nouzí. Ale já vám pomohu. Asi všichni víte, že v poslední době se mi v obchodě víc jak dobře daří, takže peníze dostanete ode mě a s bratrem já to nějak vyřídím. Cože? Ty nám dáš peníze místo bratra? Pomáhat si má přece potřebný, ne? Tak jeste a pijte. Až bude ten správný čas, peníze dostanete. Já tebe štěstí. Potřebný chceš pomoci. To ráda vidím. Rozdávej však s rozumem, jinak se ti bída vrátí. Má bída? Tu jsem navždy pohřbil. Metr pod zemí u starostovy hrobky leží. Však on mi tam pan starosta pohlídá. Z pokladu dej každému jen tolik, kolik mu náleží. Pamatuj, bída přeje marnotratný. Já vím.
u starostovy hrobky. Kdo mě to budí? Kdo mi ani v hrobě nedopřeje klidu? Poznáváš mě? Ty jsi bratr toho bídáka, který se mi za věrné služby chtěl smrtí odvděčit. Je to tak? Za tenhle jeho podlý skutek mu teď jistě ráda účet předložíš. Děkuju ti, Jáchyme, děkuju. Tak a teď běž a služ mému bratrovi jak doposud. V bídě ho nech žít. Cože? Dopřát mu zase chudobu a zbavit ho strachu, že přijde o bohatství, které teď má? Někde! Ty jsi mě vysvobodil. Tobě budu sloužit. Tobě budu věrná. To snad ne. Já bych ho mohl spolu radostně v chudobě žít. Musíš mi přivolat to své štěstí nanicovaté. A to hned. Bído? Jsi tu někde, Bído? Tak nedělej, že tu nejsi. Sám jsem přece ze hřbitova přiletět nemohl. Tak Bído, slyšíš? Bído! Boha, Jáchyme, koho to voláš? Mě snad? Ale to mě? Sapristy! Co se tu děje? Kdo to... Pozdní noční hodinu. Tak proč tu o půlnoci jako nějaký pomatenec vyřváváš? A jak to ošuntěle vypadáte? Představte si, letěl jsem s Bídou vzduchem a baba pořád do mě hučela. Až budeš v zámku, vzpřímeně se postav a volej. Štěstí moje, kde jsi? No tak, štěstíčko! Štěstí moje, objev se, štěstí moje! A pak pořád dokola, dokud prý... Co pak si přeješ, Jáchyme? Proč jsi mne přivolal? Tak mluv, poslouchám. S ním se nebav! Za něho teď mluvím já! Ty Bído? A proč pak? Protože všechno, co má, získal jen díky tobě. Ani prstem nemusel hnout. A bohatství se mu přímo okny hrnulo. O nic nemusel bojovat. Počkat, počkat! Vše, co mám, jsem získal jen svým důvtipem. Mýlíš se, Jáchyme.
kdybych ti nemusela sloužit, chudší bys byl než tvůj bratr. Slyšíš? Přiznává, že bohatstvím tě ničilo. Já? Ne. Ty jsi líný a neschopný, Jáchyme. Ty? Snad stokrát jsem litovala, že právě tobě musím štěstí dopřávat. Jiný člověk by si mé přízně vážil, ale ty? Těžké je sloužit tomu, kdo je navíc bezcitný a chamtivý. Tak líný, neschopný, bezcitný a chamtivý, říkáš? Tak ven! Já nepotřebuju žádné štěstí. Já nikoho nepotřebuju. Protože nejschopnější jsem ze všech, co znám. Já všeho dosáhnu sám. Je mi líto, Jáchyme. Ale ty si bídu opravdu zasloužíš. Chytře jsem tě štěstí zbavila, co? Už teď se těším, jak si společně budeme chudobu užívat. Proboha, Jáchyme, co jsi to udělal? Vždyť jsi vyhnal svoje štěstí. Co to říkala ta babizna? Že tu s námi bude žít? Jen klid. I s bídou si hravě poradím. Schořelo to! Všechno to schořelo! Schořelo to! Ale co? No, ale! Schořelo to! Ta včerejší bouřka, pane Jáchyme, zapálila, co se dalo! A co se dalo? Schořela nejen vaše hospoda, ale i váš pivovar a taky všechny statky. To jsme žebráci. Klid, Žofinko. Ještě nám zbyl tenhle zámek. Na ten si bída jen tak netroufne. Věne! Vy zřejmě netušíte, že bída umí zázraky. Pš, pš, pš. Ale to je přece... Bratrova hospoda. Vypadá tak, ale není. Jo, hospůdce se přece teď náramně daří. Kdepak? Na takovouhle barabiznu jsem zvykla. Tady teď budeme společně bídu třít. Tady, že bychom měli žít. Jo, doma je doma. Ty jedna babice, okamžitě mi řekni, co se stalo se zámkem. Schořel, jako všechno. Co jsem svým bleskem zapálila. Místo zámku, tu teď tohle království bídy stojí. Jo, já jsem asi při tom požáru trochu zeslábla. A co si odpočinout? Možná byste se ráda v lahvičce natáhla, ne? A v hrobě se zase nechat zahrabat? Ne, ne. Dvakrát stejnou chybu neudělám. Rozprsknu se. Cac, cac. Neviditelná. Tu nikde budu spát. A děkuju, Jáchyme, že jsi mě osvobodil. Za odměnu tu spolu budeme žít na věky. Možná si tu budete vy dva na věky tohle království chudých užívat. Ale já mám radši jiné zámky. Počkat. Ať si v téhle špeluňce žije pouze ten, kdo si přízeň bídy zasloužil. Ani země krajky nikdo nesundá. Pojďte, drahý správče. Oh.
Vy ani já tu přeci nebudeme s Bídou zápasit. Zlatá slova. Pap, muži. A pozdravuj tu, která je ti zřejmě osudem. Sám. Jen s Bídou. S posměchem všech. Kdysi bohatý a mocný, dnes žebrák, po kterém neštěkne ani pes. To se nesmí stát. Bratříček si přece nemůže místo mne užívat. To se musí ale hodně rychle napravit. Dobrý večer, bratře. Můžeme děkovat osudu, že tě nevidí rodiče. Byl bys to ty, kdo by je přivedl do hrobu. Jsem na mizině. Bída mě o všechno připravila. Bratr pomůže, řekl jsem si. Kdo jiný? Pomohl bych. Jako jiným potřebným. Už teď se ale těším na to, až jednou budu vyprávět, jak bratr chtěl okrást bratra. Ten klíč. Tak vyprávět bys chtěl. Tak a zavřený tady budeš tak dlouho, dokud nepřijdeš k rozumu. Právě rozhodl, kdo z nás dvou má být bohatý. Lukáši? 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 Proboha. Zabil jsi? Štěstíčko moje. Tak ty ses mi vrátilo.
Ani nevíš, jak tě teď budu potřebovat. Lidem jako si ty chybí ke štěstí jediné. Srdce ze zlata. Staň se. Že není štěstí prchavý. Usměje se na člověka na chvíli a už letí za jiným. Kdepak. Čím tě štěstí obdaruje, to přivede tě leda do hrobu. Do hrobu nepřivedla jsem ho já, ale jeho bratr. Proti lidské chamtivosti bývá i štěstí bezmocné. Tak to jste byla vy, která mu slibovala, že už ho nikdy neopustí. Ano, přiznávám. Kdyby štěstí nevěřilo slepě v dobro všech, nenechalo by se tak často přelstít zlem. A dokáže štěstí své chyby napravit? Proto jsem zde. Boha, Jáchyme. Jak to? Jak to? Jeho srdce právem proměnilo se v kov. Štěstí? Kde si tu bereš? A proč se tak usmíváš? Kdo našel lásku, našel své štěstí. Káši. Takže hodně štěstí, děti. Hodně štěstí. Štěstí, počkej ještě, štěstičko, štěstí. A co můj bratr, tomu pomoci nemůžeš. Spupností své štěstí vyhnal, tomu není pomoci. Škoda. Nevěděl jsem, že chceš, abych byl celý život nešťastný. No, co pak můžu být šťastný, když budu vědět, že můj bratr je mrtvý? Dobrá, z lásky k tobě mu pomoc, ale své štěstí si bude muset zasloužit. Hledej lásku a dobro v srdci druhých a budeš se i ty cítit šťastný. Tak co, bratře? Svedeš, co po tobě chtělo mé štěstí? Já! Já! Já, Chyme, s vděčností se k tobě hlásím. Doufám, že mou přízeň náležitě ocení. Zmiz, babo!
Zrovna jsem tady bratrovi chtěl poděkovat a slíbit mu... Tak konec řeči! O mou přízeň usiluj! Mně si musíš předcházet! Protože já chyme, my dva budeme teď spolu žít. Žít! Uj. Myslíš, že nad ní zvítězí? Kdo ví? Přejme mu to. Možná pekařství z toho tady udělám. Možná hrnčířství. A možná obchod s proutěným zbožím. Ale ať to bude cokoliv, jedno už teď vím, tebe, ty bído hloupá, odsud vystrnadím. Co si to tam mumláš? To není život. Jsem sama. Opuštěna. Nemám pro koho jít. Řekni mi, proč mě nikdo nemá rád. Protože miluješ vždycky ty nepravé. Zamiluj se do toho, kdo si tvou přízeň zaslouží. A ne do chudáka, který se snaží. Miluj ty, co zbohatli neprávem. Jedině za to si tě lidi můžou vážit. Jedině za to tě někdo může mít rád. Jak jsi řekl? Co zbohatli neprávem? Přesně tak. A je jich dost. Je. Ale... to je nápad! Já nechám schudnout ty, co zbohatli neprávem. No děkuji ti, Jáchyme. Tak, a ať se hrůzou třesou ty, co všechno nakradli. Přesně tak. Jejich bohatství zmar. Pojďte, posaďte se a vyprávějte, co jste všechno zažil. Buď ráda, dcerko, že jsi tam do těch Karpat se mnou nejela, víš? Tedy bohatý ten karpatský hrabě je, to tedy on je. Ale těch historek krvelačných, co jsem tam o něm slyšel, pane Drákulo, povídám mu, co v tom strašidelném hradu pořád tak vlastně děláte? A víte, co on mi na to řekl? Ne. Nejraději prý tam všem pije krev. No, je to normální tohle. Pane doktore. Doktore. No, pane doktore. Je to normální. Není to normální. Není. Tak jsem se rozhodl, že v cizině hledat nebudeme. Dcerka najde ženicha zde. To ale rád slyším. No jistě, to bych řekl. A kdybych ti oznámila, otče, že jsem si za tu dobu, co jsi byl pryč, sama ženicha vybrala, co bys mi řekl? Aby nebyl takový zubatý. Jako ten hrabě tam. No ale kdo je to? No, tak... radši bych při tanci, chceš? No, to soukromně mi to řekne. Do ouška mě to pošítáš, víš, tak rád si s tebou skočím. Tak kdo je to? Co myslíte, pane Josef? Dá svolení? To poznáme. Jestli se po té zprávě jak špalek na zem svalí, tak ne. Dost? Povídám dost! Okamžitě přestaňte hrát! Právě jsem se dozvěděl, co jsi, co úplně mění situaci. Prosím všechny tančící, aby tady pěkně udělali místo. Tak.
Solo teď budou mít ti, kteří se rozhodli spolu žít. Jestli jste nepochopili, kdo to je, tak já vám to klidně řeknu. Je to tady má dcera, Klaudie, a ten, kterého jste si všichni prý tolik oblíbili, ten Lukáš. Ty kluku, ty máš ale štěstí! Tedy, já jsem tady až donedávna žil úplně sám, když vynechám bídu. Ale teď vím, že mám tebe a bratra, kterého doufám, zase někdy budu mít rád. No řekněte sami, co víc si přát. A teď zas můžete hrát.